jsme reportéři ČT, já jsem Barbara Loudová a v tomhle podcastu pro vás máme hlubší pohled na naše kauzy i reportáže. Většina firm se potká s deepfakem letos na většina relevantních firm, to znamená cílových, kde jsou peníze každých šest měsíců ke zdvojnásobení počtu audiovizuálních deepfake vstupů. Úspěšnost těch algoritmů v odchycení toho videa, který je deepfake, je pod 50 Je to spíš kolem 30 jo? takže to je horší, než si hodíte mincí. Odpadá taková ta životní jistota, že co vidíme, vlastně tomu můžeme věřit. Vystupují v nich lidé, kteří vypadají naprosto reálně. Mluví běžně, nikoli strojově, mají normální lidská gesta, žádné robotické nebo špatně animované pohyby. Skutečný záznam reality, zdá se. Jenže právě to tak není. Bavíme se totiž o fejcích, tedy videích, které vytvořila umělá inteligence. Jsou často už tak dokonalá, že jen těžko poznáte rozdíl mezi skutečným videem a fakem. Nekaždý ale ví, že něco takového jako živá a falešná videa vůbec existuje. Podle průzkumu společnosti Cedmo víc než polovina Čechů o deepfacích neví nic. No a proto jsme tentokrát tady s autorkami reportáže právě o těchto videích. Rozebereme, jak vznikají a jak se jim bránit. Zuzana Černá a Jevhenia Vachničenko. Obě vás zdravím. Ahoj. Ahoj, Báro. Ahoj, Baro. Zusko, Žeňo, vy jste se sami, nutno říct, že teda dobrovolně, stali předmětem deepfakeu. Oslovili jste experty z armády. Tak um, my jsme po vás chtěli, abyste nám vytvořili hmm. uh, deepfake, abychom zjistili, jak složité a jak vlastně uvěřitelné to hmm. je. Tak co z toho vzešlo? Tak, uh, udělali jsme pro vás uh, tři videa. Si Bylo pak už jen na nich, co o vás zjistí a co použijí. Až po naprostou parodii. A vždycky na tom videu si vysvětlíme, uh, podle čeho se to dá identifikovat. Tak to první. A jak postupovali a jak moc vás ten výsledek vždycky překvapil? Deepfake lze upravit, činově vytvořit videa nebo audionahrávky nahrávky natolik věrohodně, Já S na se asi slova, protože vlastně armáda deepfakovala tentokrát mě. A ano, my jsme, tak jak si říkala, tak jsme po ní chtěli vytvořit deepfake. A plukovník Ivo Zelinka, který dnes je součástí té kybernetické skupiny v Olomouci pro armádu, tak. Mi říkali, já jsem svému specialistovi řekl vaše jméno, to znamená, dostal Zuzana Černá česká televize, a už bylo na něm, co si o mě najde, jako rešerši, co najde za materiály, to znamená videa, která máme i třeba my na facebookových stránkách našeho pořadu. Takže to ahoj, potom ahoj, dopadlo dvý tak. Dvý den. Pomocí technologie Deepfake lze upravit, činově vytvořit videa nebo audionahrávky na to. Tedy dvě. jsem to já, nikdy jsem to ale neřekl. A hlasu konkrétní osoby působí jako skutečné. My Deepfake, jsme tam měli dvá, materiál, já jsem poutala na Facebooku na náš podcast, ale týkalo se to reportáže o Agrofertu. Tady jsem ale najednou mluvila u Agrofertu o deepfacích. A já musím říct, že když jsem to viděla poprvé a viděla jsem to tam právě na stole plukovníka z Linky úplně poprvé, tak jsem si říkala: wow, sakra, je tam jediné místo, takové intonační, kde jsem si připadala uměle. Ale vlastně dovedu si představit, že kdokoliv kdo není přímo profesionál, nepracuje s videem a s audiem, tak když to slyší na první dobrou, tak si říkám, Jasně, mluvila o Jsou často tak přesvědčivé, že je velmi obtížné je odlišit od skutečných. My to tady slyšíme taky v ukázce a je to opravdu. Téměř zaměnitelné. Ale teda nutno podotknout, že vlastně o vás, jako o novinářkách, které jste činé ve veřejném prostoru, se dá na internetu, jak už jste zmiňovala, třeba na stránkách našeho pořadu, najít opravdu mnoho věcí, mnoho informací, mnoho ukázek, z kterých se dá vycházet. A na tom asi hodně záleží u tvorby toho deepfaku, asi také záleží na tom, jak moc pak je věrný té skutečnosti. Ale řekněte mi, může si každý z nás nějaký deepfake udělat doma na svém osobním počítači, jak tohle to vlastně probíhá, jak moc složité to je a jak moc se blíží tedy realitě tyhle domácí videa. On i plukovník Zelinka to říkal, oni použili nástroje, které nebyly specializované pro armádu, oni použili takové nástroje, které si každý může osahat i sám, takže stáhli aplikace, které možná jsou někdy spoplatněné, ale rozhodně to nejsou nějaké specializované softwary. Takže pokud by to někdo chtěl zkoušet, byli bychom rádi, kdyby ne zneužívat, ale zkoušet, tak může na svých osobních počítačích. Je to úplně jednoduché. V podstatě stačí, ano, jak ty si zmínila, že zrovna na Zusku je toho materiálu hodně, z čeho potom vlastně umělá inteligence může vycházet, ale občas stačí i dost málo na to, aby vlastně deepfake vzniknul. Pokud je to takhle snadné, jak zmiňujete, tak si dovedu představit obavy, jaké to budí. Tak jak moc velká hrozba to je pro celou společnost a koho všeho jste se na tohle ptali? Tak je to hrozba, jak jak jsi zmínila tady pro společnost, ale i pro jednotlivce. Například i takhle, jak vlastně jsme mohli slyšet z úzky třeba deepfake, ale vlastně jsou takhle zneužívány i postavy z politiky, z veřejného, vlastně z veřejného prostoru. A může to dopadnout na jejich osoby jako takové, když například něco nabízí, co nikdy by vlastně ty reálné osoby nenabízely. Ale zároveň lidé, když začnou věřit těmto deepfakům, tak potom je hrozně těžké rozeznat, co je tedy pravdivé video, co je to reálné video a to, co je ten deepfake. A nejhorší na tom je, že ta technologie se bude nebo už teď vlastně vyvíjí a posouvá tak moc rychle, že ty deepfaky budou dokonalejší a dokonalejší. Bude to do roka, prý. říkali nám IT experti, že do roka nikdo z nás nepozná. Pokud ten deepfake bude kvalitní, tak prostě nebude mít šanci ho poznat. A co je zásadní, tak to celé si vlastně hraje s důvěrou. Ať už s důvěrou v ty jednotlivé postavy, které tam vidíte, nebo s důvěrou v systém, ve společnost. To, že prostě přestane platit, že co vidíme a slyšíme na videu, tak musí být pravda. Tohle myšlení my prostě možná s půdem záchovy musíme Opustit do budoucna a musíme vlastně ovšem pochybovat. A my tam ještě máme jednu linku, která teda v reportáži není, protože nakonec uh, ta firma, kterou jsme oslovili, tak nebyla ochotná už dál o tom deepfaku mm -hmm. mluvit. Ale, ženě, ty jsi mluvila se slovenskou firmou Jim Beam, která mm -hmm. se stala obětí deepfaku. Je to tak, uh, ředitel Jim Beamu v podstatě byl zneužit, nebo jeho osoba byla zneužitá při videohovoru, uh, kdy právě uh, to je další jako způsob, kterými se ten deepfake může zneužívat, kdy například v nějaké firmě se udělá fejkový team call, nebo Zoom call, něco vlastně videohovor, který potom vlastně využije tu nejvyšší postavu třeba té firmy, a ta postava ale říká úplně něco jiného. Mm -hmm. A v podstatě může rozdávat i nějaké rozkazy, které opravdu by nikdy by se nikdy jako nestaly. A tohle je dost nebezpečné, stalo se to i v zahraničí, že některé firmy tímto způsobem přišly o miliony dolarů, kdy přesně uvěřili právě nějaké takové schůzce. My jsme právě mluvili potom s experty, kteří vymýšlí nebo snaží se edukovat firmy, snaží se edukovat i prostě ve školách žáky a tak dále, aby prostě se na to dávali pozor, že opravdu tohle je velkou hrozbou. Hmm. A vlastně tam od něj padlo, že každá firma, která má peníze, která je movitá, tak zřejmě podle jejich odhadů do konce roku ten deepfake zažije nebo se s ním setká, protože deepfake je prostě jenom vyšší forma manipulace, uvěřitelnější a je to prostě cesta, jak vytáhnout nejen z lidí, ale i z těch bohatých firm peníze. Takže kdo chce podvádět, tak tohle je vlastně v úvozovkách ideální cesta, jak to udělat, protože Říká svému finančnímu řediteli pošli někam peníze. Navíc ještě v době, kdy po covidové pandemii jsme si všichni zvykli na to, že se i ve vysílání naší televize dalších televizí objevují záznamy Skypeů, mítů, různých videohovorů. Takže možná jsme na to ještě náchylnější, že nám to přijde vlastně běžné, že se tohle používá. Další věcí je, že právě u těchto videohovorů ta kvalita není tak mm -hmm. skvělá, jako kdyby to bylo například televizní vysílání, mm -hmm. nebo byl by to záznam z reálné kamery. Takže tím spíš ten deepfake je o to jednodušší udělat, protože mm -hmm. už člověk nepozná tím, že to je malinko rozkostičkované, mm -hmm. že se jedná právě o nějaký podvod. Takže vlastně deepfakey zneužívají nás všechny, celou společnost, protože uvěřit jim je tak strašně snadné a zároveň ověřit, je, si myslím, že není tak jednoduché, předpokládám, mm. ale zároveň zneužívají ty, kteří se v nich objevují. Můžeme ještě popsat, kdo to je nejčastěji, vy jste zmiňovali politiky nebo tedy firmy, ale buďme konkrétní. Já bych to zobecnila na to, že to jsou obecně lidé, kteří mají vysokou míru důvěry a nebo jsou prostě úspěšní. Takže pro ty, kdo je vidí potom v tom deepfakeu, tak mohou zbuzovat pocit, že ten člověk, který na ně promlouvá, tak že mu mají věřit. Hmm. E, takže e, konkrétně na ukázkách, zase je to v té reportáži a možná v tu, pro tohle téma je lepší podívat se i na tu reportáž, aby si to člověk dokázal představit lépe. Ale velmi často je to bývalý premiér... A a úspěšný biznismen Andrej Babiš, který v těch jeho deepfakeových videích eh, radí nebo nabádá k tomu, aby lidé investovali. A slibuje jim, vyloženě je tam takhle ta věta, slibuje jim, když investujete, tak já vám ručím, že budete spokojeni, nadšení a vyděláte velké peníze. Ostatně pojďme si pustit, jak jeho hlas zní, pokud je tedy a falešně vytvořený. příležitost zaregistrovat se a vydělávat od 120 tisíc korun měsíčně... Nezmeškejte tuto příležitost. Uh, on na no, to, na to, to i sám reagoval ve videích a vyvracel, že tohle nikdy neřekl a tyto rady nikdy nedal. Opět si můžeme se pustit, píšete, jak toto zní. Jsou různé nabídky, že něco doporučuju a, a dokonce, že se prodávají akcie Agrofertu. Prosím vás, to jsou všechno fejky, to jsou všechno. Falešné videa, žádné doporučení nikomu. Rozdíl je opravdu nepatrný. Tak jak na tohle reagují třeba jeho voliči, jeho fanoušci? Poznají vůbec, že to nebyl? Nebo jak na to reaguje on sám? Tak on sám se právě brání tomu, co jsme teď mohli slyšet, že opravdu tohle nikdy neřekl a varuje lidi před tím, aby právě ne, nevyužívali nebo neklikali na tyto podvodné odkazy. Jenže už jeden takový podvod byl nahlášený. Právě jeden senior na Olomoucku kliknul na odkaz, na kterém byl, nebo viděl mm -hmm. právě video Andreje Babiše. Mm -hmm. A následně podle policie mu začaly volat z nějakého čísla s tím, že on tedy dal všechny své údaje do toho odkazu, na který vlastně který rozklikl. Mm -hmm. A oni se mu nabourali do počítače s tím, že přišel potom o víc než milion korun. Mm -hmm. A podobných případů podle policie přibývá. Právě ty deepfaky jsou velice úspěšným nástrojem pro to, jak vylákávat z lidí peníze. Takže vlastně v tuhle chvíli ten senior se stal obětí toho, že uvěřil tomu, že jeho, dejme tomu, oblíbený politik mu něco radí. Kliknul někam, tam se propsali, nebo on tam sám uvedl své údaje, jako třeba heslo, předpokládám, nebo něco takového. Nebo co k tomu vlastně je potřeba? Stačí třeba jenom nějaké přihlašovací údaje? On potvrdil, což je jakási neznalost, ale zároveň opravdu zřejmě věřil tomu, tomu, že přijde na nějaké lepší. Peníze. On se nechal nainstalovat aplikaci mm -hmm. do, do do svého počítače, která vlastně umožnila vzdálený mm -hmm. přístup. Těm podvodníkům. Takže se prostě něco stáhl vlastně. Ano, ten, ten člověk, který mu volal, hmm. vlastně se promítlo to, co Andrej Babiš v tom fejkovém hmm. videu říkal. Hmm. Zavolává manažer a bude hmm. vás instruovat, co dál. To se stalo a senior si na základě jeho pokynů stáhnul hmm. nějaký program, pak se přihlásil do svého bankovního účtu a v tu chvíli už ten podvodník ho měl v hrsti hmm. a z toho účtu odešel celkem ten milion korun. Takže vlastně díky jeho důvěřivosti z něj vymámili ty nejcitlivější údaje. A... Ano. Pak už to ano, začalo to tím tedy, že viděl hmm. uh, osobu Andreje Babiše nebo obličej a hlas hmm. a Andreje Babiše, který ho nabádal k tomu, že zbohatne. A kdo za tímhle vším je? Kdo ta videa v tuhle chvíli tvoří a proč? Protože uh, máme tady nějaké tvůrce dezinformací, nějaké trolí farmy, tak jsou to ti samí lidé nebo tohle je ještě trochu něco jiného? No, asi neumíme ve 100% případů říct, kdo ta videa vytvořil. Velmi často taky jde o takové, řekněme, až jako nevinné pokusy. Prostě hmm. lidé, tak jak umělá inteligence je dostupnější a dostupnější, taky zkouší, hrají si s ní, vytváří různé obsahy. Hmm. Ale to, co je důležité a co nám říkal analytik dezinformací a bezpečnostní analytik Roman Máca, tak ten dosledoval vlastně, že takové ty velmi často politicky motivované deepfaky, kde někdo vkládá, do úst vrcholným představitelům státu něco, co nikdy neřekli, nebo uh, je kompiluje, stříhá je tak, že to už není realita, tak uh, velmi často ty nitky vedou do Ruska. Nebo ke zdrojům, které jsou napojené na proruskou propagandu. Týká se to jak těch už poměrně známých účtů, které navazují na kanál, který byl placený Kremlem, Sputnik, dnes se jmenují nečet 24, fungují často na tom na té sociální síti Telegram. Týká se to ještě takového účtu, který se říká Rapotamol, a to jsou zdroje, které se často objevují v té souvislosti, že na nich. Se šíří ta videa, která jsou deepfakem, a nebo jsou manipulací. A tyto skupiny nebo vlastně kanály na Telegramu tak mají desítky tisíc sledujících, stejně jako potom osoby, které dále tyto dezinformace sdílí. Jako... Nebo minimálně ty kanály, jako ty zdroje. Prostě hmm. jsou tu poslanci, poslankyně, které na svých facebookových profilech, tak u nich jsme dohledali prostě to, že sdíleli právě tyhle zdroje. A když sdílí tyhle zdroje, dávají jim jakýsi punt z toho, že tohle si mohou myslet i oni, že tohle je ten zdroj, který my sledujeme, taky ho sledujte. Může si to ten jejich divák nebo fanoušek takhle myslet a na těch kanálech právě se potom prokliká k těm vyloženě už jako proruským, pro ruským, pro dezinformacím. Hmm, ptali jste se těchto poslanců, poslankyň, proč to šíří, jestli oni sami nebo oni sami rozlišují, uh, že je to fikce, to video. No, chtěli jsme, ale potkat takovou poslankyni SPD Karlu Maříkovou není úplně snadná záležitost. My jsme na ní čekali tři dny před sněmovnou, když poslanci jednali na plenárním zasedání. Poté, co jsme ji oslovili e-mailem, že bychom rádi s ní se bavili o tom, co sdílí na svém mm -hmm. Facebooku, tak nekomunikovala, nepotkali jsme ji, tak říkajíc, ale dovolali jsme se jí. S tím, že věděla o tom, že jsme ji oslovili, takže to nebylo. Takže by zapomněla nám třeba odepsat, ale sdělila nám, ať si natočíme reportáž bez jejího vyjádření. No a pak máme v reportáži ještě Zuzanu Majerovou, to je dnes předsedkyně hnutí Tricolora, která mimochodem z SPD kandiduje společně do evropských voleb. S to jsme se taky spojili jenom po telefonu a ta použila takovou větu, když jsem se ptala, jestli jí nevadí, že ta videa mohou být zmanipulovaná, co se šíří na těch kanálech, které zase šíří ona, tak říkala, že je dostatečně dlouho v politice na to, aby to poznala sama. Jste vy v pohodě, jestli to máte jako problematické prostě? Já si myslím, že pokud je demokracie, tak lidé si mají vytvářet názor na základě, na základě různých předkládaných variant a různých polů. A co když, když ty, ta videa, videa, pardon, co když ta videa jsou zmanipulovaná? Uh, já osobně v té politice jsem tolik dlouho, abych si vyhodnotila, co je manipulace a co je objektivní. Takže tady máme videa, která cílí na společnost jako celé, který snaží se nějak nabourat důvěru třeba v systém, v demokracii a tak dále. Pak máme videa, která se na tom snaží vydělat, nějak obohatit podvody a tak dále. Oboje velmi velké hrozby. Uh, takže poraďme našim divákům, tedy potažmo nyní posluchačům, jak se tomu bránit, jak ta videa poznat. Není na to úplně jednoduchý nástroj, jak jsme se bavili s bezpečnostními analytiky nebo i lidmi, kteří vyvíjí softwary na to právě, které by mohly nějakým způsobem rozpoznat deepfakey, tak v podstatě úspěšnost je tak 50 na 50%, jestli tedy člověk, aby algoritmus tedy poznal, že se jedná nebo nejedná o deepfake. A v podstatě je důležité, aby si lidé uvědomovali, jestli opravdu tenhle člověk by tohle mohl říct. Jde o to přemýšlet nad tím, co opravdu vidím, a nevěřit všemu, co uslyším nebo uvidím na první dobrou, s tím, že tady mluvíme vlastně, je to pouze audio a to audio se dá zdefejkovat ještě mnohem jednodušeji hmm. než v podstatě to video. A ještě taky důležité, a to nám taky říkali uh, lidé, kteří jsou chytřejší než já, si dovolím tvrdit, co se týká tady té oblasti, tak uh, zmiňují to, že do budoucna bude klíčové. Uh, Mít zdroj, který je důvěryhodný a ověřený, a zaměřit se na to, co sdílím, co vidím a z jakého zdroje to pochází. Protože to bude pro nás pravděpodobně taková určitá značka toho, mm -hmm. že tohle už někdo ověřil, zjistil, jestli je to pravda, jestli je to reálné, jestli je to důvěryhodné. A pro nás pak bude snaší e, s tím nějakým způsobem pracovat. Původní představa byla, že by každý deepfake byl označený, že je to deepfake, jenže podle analytiku tohle už teď jako hmm. není možné. Takže by ten systém mohl fungovat obráceně s tím, že něco takového se připravuje, že by naopak videa, která jsou pravá, tak ta měla značku toho, že to je vlastně nějaká značka autenticity mm -hmm. a, a že to, to jsou tedy ta pravá videa. A jakmile by nějaké video nebo nějaký obsah tuto značku neměl, tak by lidé prostě měli spozornit, že opravdu tohle by mohlo být nějakým způsobem závadné. Mm. A dneska na jaře 2024 ještě přece jenom, protože ta videa ještě nejsou úplně dokonalá v tom širokém měřítku tak ještě platí takové to, soustředíme se na to, jestli ten člověk sedí v prostředí, ve kterém mluví na tom obraze o tom, co se tak jako nabízí, aby mluvil dávejte si pozor na to, jestli sedí, sedí ten takzvaný lip -sync. to znamená, jestli ty rty opravdu říkají to, co říkají. V té reportáži jeden z těch mých fejků, které vytvářela armáda, tak právě ten voják nám na tom ukazoval, na jednom z nich, že... V tom méně dokonalém případě moje rty se pohybují jinak, mm -hmm. než e, jsou ta slova, která mm -hmm. říkám. Že i tohle je trošku známka, mm -hmm. že to asi nebude úplně přesně ono. Tak ještě teď to platí, jestli to bude za rok, to si asi myslíme, že bohužel ne. Mm. Takže taková otázka z 90. let pravda nebo fikce, to je to, co teď musí každý vlastně divák, posluchač nebo každý z nás rozlišovat usledování videa. To ale vyžaduje velkou mediální gramotnost hmm. nebo vlastně nějakou, nějaké čtení každé informace, která se před vámi ukáže i tedy ve videu. Jenže polovina Čechů podle průzkumu společnosti Cedmo, jak už jsme zmiňovali, která spadá pod Univerzitu Karlovu, netuší, co to deepfake je. Tak ono se tomu tedy nelíží Můžeme moc divit, když jsou ta videa tak dokonalá, ale čím rozšířit to povědomí? Musíme o tom mluvit? Nebo dělá stát něco pro to, aby rozšířil povědomí o tom, že tady nějaké deepfakey máme, že tady máme takhle velkou hrozbu? Tak určitě je důležitá edukace a to žáků už od nejnižšího věku s tím, že... S některými experty, se kterými jsme se bavili, tak říkali, že i vlastně mladší generace tuší spíš, že ty deepfaky vlastně existují, hmm. že něco takového vůbec jde a asi i mladší lidé si je spíš vyzkouší, ale tou nejzranitelnější nejzra skupinou jsou právě seniori, jak hmm. jsme se zmiňovali už u případu, toho případu, u případu hmm. s, uh, seniora z Olomoucka, tak právě pro tyto lidi je důležité, aby vůbec věděli, že něco takového je. Hmm. Hmm. Ta, to vzdělávání je prostě základní kámen toho, na čem máme stavět. A nutno říct, že uh, ty deepfakey to není jako něco, co by nám tady spadlo z nebe, to je prostě jenom další... Mm -hmm. schod té dokonalosti. My máme jako česká společnost poměrně velký problém s dezinformacemi. 4 podle toho, jak se to měří, tak 4 české společnosti se označují za takzvané padlé dezinformační války. Dalších 10 k tomu je náchylných. Takže to máme jako poměrně velkou část společnosti. A to vychází z toho průzkumu společnosti CEDMO nebo z nějakého jiného? To jsou data, která se sbírají tak jako napříč, ale tohle jsou zhruba, těch 15% vychází podle toho, jak se přesně ty průzkumy ptají mm -hmm. a jak to schromažďují. Mm -hmm. Tak zhruba ale 15% je takové to číslo, kdy so, se bavíme o lidech, které, kteří jsou náchylní mm -hmm. k tomu věřit dezinformacím. A pokud lidé věří dezinformacím, tak ten deepfake, tady je prostě jako další jenom level pro ně to jako není nic úplně nového. Prostě pořád se bavíme o té důvěře, o těch dezinformacích a informacích. A nutno říct, že tady nás prostě předbíhá ta technologie. A my máme trošku sklus, protože se uh, roky bavíme z politiky. Máme dezinformace, co s tím budete dělat. Už budeme budovat tu odolnou společnost, tak jak nám vždycky říkáte, že to je ten základ k tomu, aby lidé nepodléhali nepravdám a lžím. Mm -hmm. No a zatím, a je to pořád dokola, je to spíš takové krčení rameny. Na druhou stranu je to mimořádně obtížné. Ty deepfakey jsou, Vyvíjí se rychle dopředu, jejich strašná spousta a recept na to, co s nimi se hledá. Takže v tuhle chvíli asi nezbývá, než, než být i trošku jako schovývavý buči, k tomu státu, protože ta záchranná cesta tady není jasně vytyčena. A můžeme uvést třeba nějaké příklady ze zahraničí, daří se to někde lépe, ať je to tedy složité fejky se určitě objevují po celém světě. Není to jenom záležitost to samozřejmě České republiky. Nejhorší na tom je, že mohou ovlivňovat i například výsledky voleb mm -hmm. nebo volby všeobecně. Stalo se to například na Slovensku, dělo se to i na Tajvanu. O tom nám právě vyprávěl jeden z expertů, který se zabývá bezpečností a i vlivy Číny na Tajvan. Právě tam i vysoce postavené osoby, politici jsou zneužívány v rámci deepfakeů s tím, že on nám popisoval, že nejčastěji to jsou jakési falešné skandály, kdy ty, ti lidé vlastně něco říkají, co se reálně samozřejmě vůbec nestalo. No a co je asi důležité, tak ten Chajvan pro nás možná může být inspirací i ti experti s tím tak přijížděli, že vezou mm -hmm. zkušenosti právě uh, kvůli tomu, že oni to zažívají ze strany Číny, tyhle úteky a jednoznačně zmiňují Čínu jako tu zemi, která stojí za těmi falešnými videí právě na Tajvanu. A říkají, u nás politici nespochybňují, že to je problém, že deepfakey prostě jsou dalším problémem, se kterým je potřeba počítat a je potřeba se proti němu obrnit. Říkal, že roky tam o tom nejen diskutují, ale hledají strategii jak z toho ven a jak tomu odvolat? Uhum. A vy jste se s ním spojili tady přes Skype, nebo byli uh, ti odborníci přímo tady? Oni byli tady na pozvání jedné neziskové organizace, takže jsme s nimi uh, točili v Praze. Takže i v Česku už se tedy šíří povědomí o, o těch deepfakech víc a víc a funguje i nějaká zahraniční spolupráce, takže možná i v tomhle je nějaká naděje v tom boji. Určitě. V v podstatě od právníků, se kterými jsme se bavili o tom, jestli se vůbec nějakým způsobem v rámci české, nebo teď nastavené české legislativy dá nějakým způsobem bránit tomu, ať už když je člověk vlastně zneužit v rámci deepfakeu, nebo naopak, když se stane obětí podvodu. Tak čím víc lidí by se nějakým způsobem spojilo a jednalo by se například tím, že ty deepfake, jak už jsme zmínili, tak mohou být i šířené z jiných států, tak kdyby se spojilo u jednoho problému více lidí z různých států, tak je o dost jednodušší potom dohledat vlastně toho vníka. Hmm, takže ostražitost a nenechat si případné vlastní zneužití v těch videích líbit. Hmm. A vlastně vůbec uvažovat o tom, že to, co vidíme, nemusí být pravda. To bude asi zásadní, co nás čeká přehodit si v hlavě tu výhybku, že to, co vidíme, tak prostě nemusí být pravda a asi nás čeká doba, kdy budeme všechno spochybňovat. To tedy nejsou moc dobré vyhlídky. Každopádně já vám moc děkuji za vhled do tohohle tématu a budu se těšit zase někdy příště. Díky. Hezký den. To už je pro tentokrát ze zákulisí naší práce všechno. Jsme reportéři ČT v pondělí večer na jedničce a v úterý v podcastových aplikacích. Všechny naše reportáže pak najdete na e-vysílání. Díky, že nás sledujete i posloucháte.